Čau lidi, je tady Porty a dneska se podíváme na další vtipný videa, u kterých se zkusíme nezasmát. Jdeme se na to vrhnout, rozhodně na tohle video dejte svůj palec nahoru, protože mi to zlepší náladu. Doufám, že vám zlepší náladu toto video. No a pohodlně se usaď, sleduj tohleto video až do konce a jdeme se na to vrhnout. Water. Okay. Oh, fuck, it doesn't work, bro? Are you kidding me? Lobby, nějaký strašně starý škole, okay, haha. Je to bátu zasmál. Máš dobrý mikrofon, kámo. Jsem viděl. On prostě týpek řekne, že má strašně dobrý mikrofon, že to zní fakt dobře. A ve chvíli, kdy začne mluvit, tak se mu ten mikrofon prostě nějakým způsobem rozbije. Takzvaně dokonalý načasování. OK, tak to bych se bál upřímně držet v ruce a zapnout to takhle, sebejistě. Excuse me, sir. Je, to je hezký, to bylo dobrý. Zvířata mě vždycky dostanou. Okay. Taco Bell, křídílka. Chápu to tak, jakože tam prděl v tom autě, nebo já nevím. Podobný video jsme viděli. To prostě týpek se klouzal třeba dvě minuty v kuse. Pěkný. Dobrý stěrače, bráško. Jak čapla ta kočka tu kočku? To musím vidět znova. Sleduj. I wrestling. Jsi u zubaře prostě, jestli se smát, ne asi. U zubaře je to těžký, nebo se zubař se tě na něco ptá, matlá se ti v té držce a prostě čeká odpověď. Jak mu máš odpovědět? Když máš plnou hubu jeho rukou, jak prostě chce, aby ti odpověděl a ještě jak cítíš v puse takovou tu hnusnou gumovou chuť těch jeho rukavicí. Já to úplně nenávidím. Mě vůbec nevadí zubař kvůli tomu, že by mě nějak bolel zub nebo že by mě něco měl vrtat, ale mě to vadí kvůli tomu, že tam musím hodinu ležet a mít otevřenou hubu a cítit v puse ten smrad. Tak ty to, kámo, prožíváš, ty si to užíváš. Dokonalý. Skvělý. Ještě si u toho chuchtí v pyžámku. Jsem si teď úplně uvědomil, že já nemám pyžamo, kámo. Úplně na random jsem si prostě uvědomil, že nemám pyžamo a týpek úplně výraz, jakože, kámo, what the fuck, jak jakože nemáš pyžamo, jak ti to vůbec napadlo? Ne, ale pyžamo je tak pohodlná věc, nebo minimálně, když jsem byl děcko, tak jsem měl pyžamo a bylo to pohodlný. Chci pyžamo, kupte mi pyžamo, děkuju. Velikost XL. Jednu dobu jsem hrál kulečník, a to už bude dlouho, to už je 5 let skoro. Co? Jak se to vrátilo? Tak to je extrém. Bolin. Dobrej dribbling, bráško, dobrej dribbling. Kočička. Chudáček. Oš, live is. Dobrá bejsbolečka, statý dráty, jasně. Po kom půjdeš? OK, to jsem nečekal. Jak ho čapnul po té hlavě? Pš, ta hlava jeho vybízela úplně na ten pleskanec. Jsou lidi, kteří mají hlavu, že by si úplně plesknul. Já třeba, kámo, já si myslím, že já mám takovou hlavu. Tak ty máš hlavu jak kriketový balón. Týpek trošku namol. Ale věřil jsem mu, že to nerozle. Pak jsem mu věřil. O, já tak strašně miluju balíky, rozbalování balíků, když ti prostě přijde balíček a je v tom něco, co jsi objednal. Ale tohle bych si asi úplně neobjednal. Jak jsi tam čilej? John Cena, bráško. To je nesmrtelný mím. OK. To jsem nečekal. Že to je tohle video, kámo, nebo ne tohle konkrétní, ale to jsou tyhle videa. Proč? Totálně vtipný. Takhle bych mu vrazil za to, že něco takový vůbec natočil. O, chudák zajíček. Jo, že nesahejte si na obličej kvůli virusu a sleduj na typko, na si olízne prst nebo něco, ne? Ty si nesahejte na ksicht. Výborně! Hodně staré video, ale řekl bych, že bohužel furt aktuální v dnešní době. Tyhle, týpek, totální ty vole záchvat. Kámo, tak ten pes čuměl, ale brutálně. On čuměl jak youtubeři na miniaturách, jak já třeba. Cože? Oh, dobře.
Way Home. Let's see who's in this thing. Co? Tom Holland, Zendaya, Benedict Cumberbatch. Počkej, co to bylo? To nebyl Netflix, tam jsi mohl přehrát No Way Home? No co, to je nějaká pirátská ta, ne? Nějaká pirátská platforma, že si tam můžeš pustit film, který teprve ještě dávají v kině. Dejte mi, když tak do komentářů vědět, o co přicházím, protože tohle to absolutně vůbec neznám. Ne Spider-Mana, toho znám logicky, ten byl skvělej. Benedict Cum... My window actuators are going out, so it sounds like I'm having a hell of a firefight in here. Co? Lol, ale úplně kámo, to zní jak střelba. Ó, oh, jak se podíval. Tem uma trend que a rapaziada desenha um O. Não entendi por que um G. Ok. E um C. O G. Não entendi por que. E faz a carinha feliz aqui. Ué. Ok, to jsem nečekal. To podle mě nečekal týpek, ale vždycky jsem si něco takového chtěl zkusit. Proč brečí, vidí nějaký zvířátko? A slimáčkos. Kdyby tam byl pavouk, tak to velmi chápu. Tam úplně nenávidím takovýhle debílky, co prostě v autě dělají brikule. A ohrožují tím někoho, když to dělají někde na parkovišti nebo někde, kde nikoho neohrožují, tak je to OK. Jak omegle, dlouho jsem natočil omegle video, dámy a pánové, někdy bych zase mohl natočit omegle video. Co, kámo? To ne, on tam fakt normálně regulérně hází pis. To je extrém, to naučí mi svýho psa, já nemám psa. Nebo mám, ale je to rodinný pes a nemám ho u sebe. Panebože, proč? Co to měl týpek na sebe? Nesoudím, pohodě. Ten byl určitě očkovaný, kámo, a byly to normálně 5G signály vysílaný někam na Mars. Nás prostě vláda prodala nějaký jiný planetě, aby měli na drogy a na Mercedesy, vily a dovolený. Určitě, je to tak, kdo se nechal očkovat, je robot. O toho teďka konec. Kam ale ne, jsou reálně lidi, co jsou tady toho názoru. Já jsem viděl nedávno nějaký článek, nějakou reportáž. A tam reálně oni mluvili o věcech, prostě antivaxeři. Že normálně máš v sobě, kámo, čip a mluvili tam prostě o termínech, jako je Bluetooth, Wi-Fi, ale mluvili o tom tak, že prostě bylo poznat, že ani nevědějí, co je to Bluetooth, kámo, jenom vědějí, že to má něco společného s nějakýma signálama, nebo prostě je to něco společného s elektronikou, ale vůbec nevěděli. Tady je vidět prostě, jaký lidi jsou antivaxeři. To chápu, když se do sebe někdo nechce píchnout, já kdybych nemusel a bylo to zcela dobrovolný, tak se to taky nejspíš nedám, ale prostě... Co už jako, dal jsem v pohodě. Všichni děláte, jako byste do sebe v životě dávali jenom to nejlepší, ale všichni žerete lejna, chčijete, pijete chcance a pak vám vadí, že si musíte dát očkování. Ale whatever, každýho věc, neřeším. Ale antivaxeři jsou fakt hloupí. Takový ty extrémní. Spadne to? Ne, kámo! Měl to vystrčit ven! What? To měl úplně takový Vine vibe. Kdo ví, co je Vine, tak mu není 7. Ty vole, to jsem čekal. Jsem tak trochu čekal. Kámo, tak to bylo extrémní tohle. No já jsem, a nejsem sám. Napište do komentářů, jestli víte, z čeho to byla teďkon hudba. To budou opravdu vidět jenom OGs. To by se mě přítelkyně velice líbilo, morče. Ne, chudák týpek. Mě ho líto, sice nepiju pivko, ale chápu jeho bolest. Spoderman. No Way Home, bráško. To je pes? Ne, to je kočka. Co jsem dělá? Dobré. Kamu, co? Jak jsem spavnul doslova? Já to už jsem viděl, když prostě sedíš normálně v Uberu, v taxiku a sedíš vepředu. Dobře, tak to jsem nečekal. Je chudá kočka, co po ní chceš? On vzala myšku, ta kočka!
Thank you. Called dark mode in real life. Like my life. What? Hele, takhle se podepisuju, kámo. Normálně reálně tady to, bez tady toho, je normálně P u mého podpisu, když se podepisuju na kartičky nebo na něco. Jinak, dámy a pánové, brzo budou k objednávkám podpisové kartičky, respektive podepsaná kartička mnou. Podepíšu několik kartiček, bude to ale limitovaný počet, takže až budou ty kartičky, tak já vám dám vědět, abyste věděli, kdy máte objednávat z porty.store, každopádně z porty.store můžete objednávat kdykoliv, v popise videa úplně nahoře máte odkaz, nemáte tam jen ty čepice, ale spoustu dalších úžasných, skvělých a nejlepších věcí, co si můžete objednat. Takže si když tak mrkněte, něco objednejte, budete patřit do naší silný YouTube opičí rodiny, jsme sice opice, ale chytrý, ne jak ty některý opice tady z těch videí. No a můj podpis poznáte tak, že P bude vypadat takhle. Jo, dejte odběr a zvoneček na tomto kanále, videa vychází během tohoto měsíce, to znamená ledna pro Slováky januára, každý druhý den. OK, se tam jako někdo lekne. OK. O, oh, nekecej! Nice. Hodně v pohodě. Já teda měl vždycky radši Wolfensteina než Duma. A to je tím, že jsem jako děcko hrál Wolfenstein a Duma, ne? Jsem může najít holku, přítelkyni. Kamo, tady ty vietnamský, japonský, čínský, sorry, japonský, já vím, že to jsou Japonci. Prostě ty Japonci mají úplně nejvíc nevtipný videa. Prostě vždycky, jak je u toho takový ten zvuk, takový to prostě ten smích, kámo. Vy co víte, tak víte, vy co nesledujete tady ty videa na Instagramu nebo na TikToku, tak nevíte. Ale prostě je to úplně nejhorší styl vtipných videí, to je úplně k zblití. A opovaž se myslet, vole, že já jsem ještě míň vtipnej, brácho. Proto koukám na vtipný videa, abych nemusel být vtipnej já. A fíci, oni se probudí nebo něco, on je vyleká. Jak se lekl. Okay. Ježiši, bobeček. On udělal takový ten blící, o, oh. Kámo, to je pěkná kočka. Takový gepardík. Jak to potrolili? Čekal jsem, že se fakt budou prát, ale... Kámo, jak mu zmizela ta pantofle? Čekal jsem, že se týpci opravdu budou prát, ale pak jsem si uvědomil, že se jedná o vtipný videa, takže... Oh. Kámo, jaká vychytralá kočka. Dobře. Oh, to je dobře zmrzlý. Tak to je extrémně zmrzlý! Jo, on hodí tu tyč. On hodí tu tyč, co jsem viděl někde. Že jo? Jo, hodí tu tyč, kámo. Boom, plesk a seš dead. Dámy a pánové, doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli ano, zanechte tady like, jestli tady zanecháte 7000 lajků, natočíme si další podobný video. Jsem rád, že tady ty videa sledujete, že vás baví, že vám to zlepšuje náladu, že se společně můžeme podívat na něco, co je opravdu vtipný. Proto nekoukáme na moje videa, ale na cizí videa. Výborně, dámy a pánové, nejlepší a nejoriginálnější content na tomto YouTube. Nicméně budu rád za odběr a zvoneček. V popise videa máte odkaz na merch, když si něco objednáte, budete patřit do naší silný YouTube obyčí rodiny. Sledujte mě na Instagramu, kde vám dám brzo vědět, kdy budou k dispozici podepsané podpisové kartičky, které si budete moct přiobjednat k vaší objednávce, až budete objednávat merch, respektive když něco objednáte, tak ta kartička vám přijde automaticky, ale dávejte bacha na Instagramu, si zapněte upozornění, respektive dejte mi follow, já tam potom na story hodím, kdy budou ty kartičky k dispozici, abyste věděli, kdy máte objednávat každopádně můžete už teď. No a díky moc, že jste tady to video dokoukali až sem, moc si toho vážím, tím mě podpoříte asi úplně nejvíc a než tohle video vypnete, mám pro vás dvě tady ty videa, jestli jste je neviděli, rozhodně se na jedno z nich koukněte, tím, že na něj kliknete, ale jestli jste je čirou náhodou oboje už viděli, tak se na ně klidně podívejte znova, jo, mě to vadit nebude, ale jestli nechcete, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa, zatím čus.